Je to tady, dámy a pánové, Gears of War 4 jsou konečně venku. My je teda máme už 2 dny, už jsme je i hráli. Koukli jsme na to, nevydrželi jsme. Takže jsme řekli, že se na ně podíváme a přijali jsme první akt. Nenatočili jsme to. Každopádně, takže to aspoň budeme už trošku vědět, bude to plynulejší a lepší si myslím, protože jsme se docela rozehráli. Takže bez dalších zbytečných keců, pojďme se mrknout, jak vypadá kampaň Gears of War 4 v podání dvou největších magorů a milovníků tady té hry. Takže já to hostnu. Hostni to. Dáme new game. Hardcore hraju. Jdem hardcore. Jestli jste viděli náš projekt Gameplay Party z Gears of War 1. Tak tam jsme jeli insane, ale myslím, že kvůli plynulosti a kvalitní let's play bude lepší se dát hardcore. Takže jdem na hardcore. Dáme si empty slot, ať je to úplně od začátku. A dámy a pánové, voila, je to tady. Gears of War. Já chci uřezat hlavu. Já chci, někomu. Že na začátku je to, jsou to 2 roky předtím, než vůbec lokusti vlítli na séru ze spoda. No, vzpomínaj. A to, co tam je vidět, ty vojáci teďka, tak to jsou mé lidi. No. Já jsem byl tak rozjetej minule, že jsem si vůbec nevšiml, že to jsou lidi. A Hoffman dostává ocenění. Vozíčka, snášel jen starý. Já jsem ho tak nesnášel, ty vole, v té sérii. Typický, vole, zelený mozek. Vzpomíná, jaký to kdysi dávno bylo. Takovýhle to bylo. Santiago. Odložím si tady svůj Lancer a vemu si jiný Lancer. Svůj elitní ovladač. Jsem se těšil, že budem hrát hned za hrozný borce, ale nebudem. Hrajem za řadový vojáky. Hrajem za řadový lojzíky, ty vole, který vždycky umřou na konci vzpomínky. Opětujou svůj život vždycky, vole, ve prospěch aliance a lidstva. Pokaždý zařvou, děti. Jo, já jsem chlapec, ty jsi holka. No, teď jo, to další vzpomínku, to je obráceně. Jo, ty vole, to žeru, je to fakt nabitý, od začátku do konce, je to úplně napichovaný libovou akcí. Je to bouchá. Je to bouchá, všude jsou zemrdy i. Zajímalo, co to je, vole, záčakoby, proti komu bojujem, víš, jakoby nějaká znepřátelená, vole, aliance, nebo taky rebelové, nebo... Zase klasicky bude Míla rašovat, samozřejmě. Oh. Tak to jsi neměl dělat. Smrdě, jsi mi toho prosím, že co je přede mnou, jinak jsem mrtvý. Ne, já prostě napíchnu boba. Oh. Já chci, dobře. Chci Marky. Kdo rozcáknu tady na sračky, to jsi byl ty nebo já, nějaký? Jsem byl já. Tak to i hned recnu. Já jo. Jo. Ať já tě tady počkám. O, pozor, tady je hromada dalších ocásků. Bráško, co kdybych, vole, co kdybys to obešel, já tady trošku zdržím. Tak já jdu, no. Vydávám se vstříc nebezpečenství. Jo, sám. Vpadnším do strany. Prostředím barel. O, barel si dal, jo, kecáš. Já si jdu pro Gnešera. Explodovala mu hlava, vytekla marmeláda. Hezky. To bylo celkem hezky. Fajn. Co ty používáš, tu Markza MK1? Já ji si nechám, až mi dojdou náboje, protože na ten hardcore, ten než jsem přece jenom na ten rush, si myslím, že asi nebude. Ale já tady budu ten, nejeden žádnou challenge. Dobrý, tak já budu ten, co bude rushovat s Gnešerem a bude umírat ve prospěch kvalitního let's play. Chci, aby tam teklo co nejvíc krve, aby to bylo fakt. Mačkám čurl. Peckový, jo. Vidím tě. Čudli mačkač. A spadni. Počkej, já jsem dal bombu sem a bouchlo to tamhle. No, zase nějaký jiný kolega, že jo. Tohle je to bomba. Fále, to je divný. Jsem asi toho výbušněm. A kámo, náš verný parťák Dominik Santiago, který ve trojce umřel. Právě vykop dveře jeho mohu varianta.
OK minule celkem fungovalo, jak jsme se tady rozdělili, tak já bych tam pokračoval. Budu na pravé straně, ty když tak naběhni, vole, tam hodí ten granát. Já trošku zkusím odvísit pozornost. Líbí se mi ty vole, že jakoby tady v těch čtyřkách přibylo zničitelný, vole, zničitelný prostě to prostředí. Já kámo na mečům, já na mě tady můžu si ustřelit normálně tu z toho betonu. Au, já ho mě viděl. Nevadí, já tě zvednu. Tak se možná odpal jsem kam dobyt, no. Teď tam jdu. Jo, je to tvoje, je to tvoje. Počkej, já musím... No. Já to nic neudělám, že to je obrně. Tak se dívej, když mu nic neudáš, já mu něco udělám. Pojď, už to tam je. Dobře, dobře, reči mi to. Super. Tak jdem dál. To bylo hezký. Rád bych ti nějak zamával, ale nevím jak. Stačí, když mi otevřeš dveře. OK. No, hezky to tady. Řám plak. Se takhle rozcák, jo. Úplně ne... Hele, tady má nohu ten frajer. Noha. Jsi mu oddělil končetinu. A myslím, že nejenom jednu. Naše oblíbená fáze z jedniček. Pojď, čudlaj. Čudlaj si. Hele, počkej, byl jsi tamhle. Tamhle je kámo nějaký dvířko. Já se tam mrknu, jestli tady nejsou známky. Hele, a něco tu je. Vidíš? O, kolko to bylo. Collective found. Tak to máme všechny z toho kdo začátku. Kdo hodil granát, co mi řekni, protože ty jsi to nebyl, ani já. To nevím, těžko. A co je tady? Jo, počkej, ono se dalo jít vole oběma stranama, že jo? To jsme mohli být oba hovada s granátem. No, tak teď už... To je mi připomíná, vole, jak bylo v Zohanovi, ne? Ty jsi jak Rembrandt s granátem. Rembrandt s granátem. Pojď, čudlaj. Čudlaj. Čudla. Zmášneš čudla. Zdarma na HBO. OK. Já mám ale krásnou prdelku, kámo. Nádhernou. Kulaťoučkou prdelku. Ve zbroji. Trošku uchylný, jo. No, ale nádherný. Beru Marku a začínám střílet v hlavě. Beru Gnešera a jdu hrozně rushovat. Jo, kámo, tak ale není vůbec špatný, ty vole, s tou novou zbraní. Hej, frér má ty vole neskutečnou mužku. Potřebuji se zbavit tady těch dvou dementů, který mi tady fakt dávají co pro to. Já bych jako rád, ale... Pěkný. Pěkný, to je ono. Tady toho se pohodím já. Chytej, kde oni co přibyli tady v tom díle, jsou liboví. Jo, ale dobrý, oba jsme ho proběhli, jak to? Takhle asi postříhneme postavu, ne? Ty vole, oba jsme ho minuli. Tak to bylo hodně, špatný tohle. Ale dobrý, no on tě rozhodí, on tě trefí a on tě z toho, vole, prostě přepne, že jo? To to vypne prostě. No, ne, to já jsem ho netrefil, víš co, já jsem... Já taky, no, on trefil mě a mě to, mé, vole, odklonilo ten úder, že jo? Ten můj náběh na něj. Jo, tady ta část, to se mi moc líbila, to se mi moc kurevsky zasraně líbila. Jak to ustříl, že? Já se tomu potrávám naběhnu tady na stranu. Naházím tam granát jak úplný maniak, ale doufám, že aspoň jednoho dementa tím granátem sejmu. Jo, jo. O, tamhle jsem sejmul, hele. Jedno si sejmul. Ty píčo, ale oni mi to vrátili trojnásob. Dobrdele, ten barel. Já umřel. Ale tak to je ale super, protože oni umějí rozstřelovat ty barely taky. Já jsem se, no, jasně. No tak jasně no, ale víš, že on asi evidentně možná šel po tom barelu, když no. Jsem probíhal okolo. No tak. Umělá inteligence, up, up. Progres, trošičku progres. Prostě nejsou to takový blbý dementi, jako bejvávali. Aha, takže znova tohle celý, jo. To je super. Můj vůbec nevadí, že? Vystrž hlavu, daj. Ty? Naběh na Gnešera, ty šašku jeden. Ty vole, ale oni mají dobrou mužku na hardcore. Čum tentokrát napravím svůj...
své selhání. Aha, může tady někdo rozcák. Byl já. Tak jdem. Jsem si napravil reputaci, tohle jsem měl zlepil, ale tam zemřel. Mazurka kill. Do boje! Hele, jsem měl kolik tohle za pět? Přišla jiná squad. Říká hlava. Já bych si vezat ten klon. Další jenom rádím, to je dobrý, no to se. Nešahy na ten kulomet, ti říkám. Pojď. O. Rozmrdačka. Ty vole, sundal mi. Čum, ty nezvedný dom. Ty miluji doma, ty jsi mi nejlepší kámoš. O. Dobrý, zůstávám za tím kulometem. Takže jsme se úspěšně dostali přes první část prologu k Gears of War 4. Jasně, Domé, to si píš. 10 minut. 10 minut, ok. Myslím, že tady podržíme. Tohle je super, tohle je libový, kámo, jak tam nabíhají ty hordy těch kriplů. A já za tím těžkým kulometem je tam budu sypat. Tohle miluju, tohle je skvělý, tohle je kurevsky skvělý. Hele, čum tady to už vím, vole, z první hraní. Na prásk! Hoho, 5-1, buzeranti. Haha, to je skvělý. Já to žeru tu hru. Oh, rozcáklávánice, jak kurevsky. Počkej na ten barel ještě. Jo, teď přesně, úplně správný moment. Přesně teď to měl udělat. Nic, vole, jdu bojovat. Chceš si zkoušet těžký kulas? Ty krávo, ty zbytky. Ale, tak vy, ty krávo, tak teď jsem měl fakt štěstí jako kráva. Tak teď už ne, ještě že ho tam někdo sejmul. O, ale on, aha, já nemám Gnasher. Do prdele, tak to byla fakt chyba sem jít. Nech mi tam jednoho, já musím napíchnout nutně. Do prdele, to byla kravina, rozsákej je mrtky. Kde jeden, kde vole, pojď sem ty vole. To máš za všechny mý smrtě, ty koště. Hezky to tady rozsák. Zase mě sundal. Jo, jak drsně vyšel Hoffman s domem. Ta píčovina, ty jsem byl jak totální noob. Kámo, já jsem totiž takový rusher, to je hrozný. Pojď, jdeme, utíkáme, brácho. Ty vole, tady to bouchne. Ty vole, já furt umírám. Ne. A on je to jedno, protože tady stejně všichni chcítnem. Podle mě tady někde budou známky, ty vole, který my jsme vůbec nehledali. My máme, teď máme všechny, co myslím už. Jo, tak jsme se úspěšně probojovali, teď jsme se úspěšně probojovali první části prologu. Dobře mi, hele, ty vole, nevím, jako, kdybych nedělal píčoviny, tak si myslím, že i ten incident by byl hratelný, kámo. No, tak teďka, papa, ahoj, vojáčkové.